ten gól, to je jak to zpívá pan Šíp v té písničce, to je nádherná věc, no, určitě. K fotbalu mě přivedli rodiče, na první trénink konkrétně táta, si pamatuju, ve Zlíně, to bylo v Pršném, ještě na škvárové hřiště. Dostal jsem se do Ačka Zlína zrovna v době, kdy se postupil do první ligy, takže jsem se hodně mladý ocitl v první lize. První ligový zápas vzpomínám hrozně rád, protože to bylo shodou okolností tady v Liberci na tomhle hřišti, kde teďka stojíme. Vzpomínám na to hrozně rád, protože nedá se říct, že by to byl zápas, byly to pouhé asi jenom 2 minuty nebo 3 minuty, já teď nevím, možná s nastaveným časem 3 minuty. Když mě trenér uličný vypustil na hřiště, a vzpomínám na to hrozně rád, protože jsem si vlastně po tom zápase řekl, tak už jsem si vyzkoušel konečně první ligu, byť to byly jenom 3 minuty. Na můj první ligový gól si samozřejmě taky vzpomínám a opět je zpět tady s tím hřištěm. Padl tady na tom stadionu a hrozně na to vzpomínám, myslím, že jsme vyhráli 2-1, tehdy jsme porazili Liberec a dával jsem gól do tamhle branky a v brance byl Láďa Maier, takže toho si hrozně moc vážím, protože v té době to byl reprezentant, že jo, a dodnes je vynikající brankář. Vím, že to bylo na sněhu, tam někdo asi buď podklouznul, nebo se dostal nějak míč ke mně a myslím si, že levou nohou jsem ho nějak prostřelil Láďu. Takový šmudla, no, nebyl to moc pohledný gól, ale měl jsem z něho obrovskou radost samozřejmě. Na Sinotu se tehdy hrálo ještě na starém hřišti na Širuchu a podařilo se mi taky tam projet přes půl hřiště a individuální akcí dát gól. A pamatuju si, že Tvereř za mnou přišel, poplácal mě po ramenu a říkal, hele, tak buď v klidu, takový gól už nedáš nikdy. A já jsem si vnitřně říkal, že ho převezu, že takový gólů ještě dám, jsem si říkal, jo, já ti ukážu. No ale bohužel měl pravdu trenér, jako vždy.